Prvoligoví hokejisté Přerova vstoupili do nového roku hodně netradičním zápasem. Ne, že by Šumperští Draci nebyli tradičním soupeřem Zubrů, v kontextu probíhající sezóny se ale krajské derby v Šumperku vymykalo. Vše odstartovalo už ve třetí minutě, kdy se při přesilovce trefil Robert Černý. V zápětí ale srovnal šikovný Šimon Jelínek. Domácí pak dokonce otočili vývoj utkání ve svůj prospěch. V osmé minutě se prosadil nejlepší střelec soutěže Lukáš Žálčík. Ještě před první sirénou ale srovnal na 2-2 David Březina. Stejný hráč vrátil Přerovu v prostředním dějství vedení, na 3-3 však vyrovnal Vratislav Kunst. Pak ale přišli na řadu rozhodující údery hostů. Nejprve přesnou střelou vyhnal Lackoviče z brány Tomáš Doležal. Hamalčíkovi ale čisté konto dlouho nevydrželo. Na 5-3 zvyšoval svou premiérovou trefou v šancelize David Dobša. Rozklad Šumperku dokonal Jakub Svoboda. Zubři dali poprvé v sezóně 6 gólů, ve třetí třetině ještě jeden inkasovali a domů si tak odvezli 3 body za netradičně vysokou výhru 6-4. Navázat na ní budou chtít již v sobotu, kdy od 18 hodin hostí Zlín.